Pokoj a dobro. Tak jsem pověsil hábit na hřebík. Podívejte. Ale jenom dočasně. To byl pokus o vtip. Ne. Helejte. Já mám dneska takovou strašně hezkou věc. Já mám novou kamarádku. Fakt mám novou kamarádku a ta strašně zvláštní věc je v tom, že já jsem tu kamarádku vlastně ještě v životě jsem se s ní nesetkal. A přesto je to moje kamarádka. Dokonce já jsem ji v životě ještě ani neviděl a dokonce tady na zemi už ani v životě neuvidím. A přesto si troufnu říct, že to je moje kamarádka. Tak do tajností, co jsem zažil. Včera jsem měl zádušní mši svatou za jednu maminku, babičku, prababičku, nějakou Aničku. A já jsem, když jsme se chystali na tu zádušní mši svatou, tak ten její syn přinesl takový obrázek její, že ho tam postavíme na oltář. A já, když jsem ji viděl, tak jsem měl strašně silný pocit, že ji vlastně jakoby už znám. Prostě, když jsem se podíval do té tváře, do těch očí, tak jsem si řekl, to je jasnačka, taková hodná babička. A úplně, já nevím, jestli se vám to někdy tohle stalo, že najednou máte pocit, když se třeba s někým vidíte, nebo tak, že jako vlastně už ho znáte, i když ho vlastně nemůžete znát. Tak já, když jsem viděl tu její fotku, tak jsem si říkal, já ji úplně rozumím. Úplně jako to, nechci žádná mystika, žádný nic jako super, ale prostě mě to tak jako napadlo. No a bylo zajímavý, pak jsem právě o té babičce, kterou vlastně jako neznám, jsem trochu mluvil a měl jsem pocit, že i ta rodina reagovala, že vlastně jako jo, že to tak nějak jako je, že vlastně to, co já o ní říkám, vlastně tak asi jako bylo. No, tak nechci z toho dělat nějakou významnost nebo něco velikýho, ale spíš to chci využít k tomu, že tohle je rozměr života, který mnoho lidí nezná, mnoho lidí se ho bojí a já bych si troufl říct, že je strašně krásný. A to je to, že my můžeme mít přátelství s našimi předběžci, my pozůstalí tady na tomhle světě, se můžeme těšit z toho, že máme přátelství s těmi, kteří už odešli z tohoto světa, už prošli branou smrti a jsou u Pána Ježíše. Takže tohle to je, mimochodem při vyznání víry, když říkáme, tak tam říkáme, věřím ve společenství svatých, no a to je vlastně tak trošku právě ono, že já věřím v to, že my lidi, který jsme kdysi tady žili a už jsme prošli branou smrti, tak jsme buď u Pána v nebi, to jsou svatí, nebo v očistci, to jsou ti, kteří teda ještě chystají to svý srdce v takový očistný lázni, aby mohli být v nebi a být jako svatý, protože do nebe nevstoupí nic nečistého. Pak jsou teda bohužel i ti, kteří z nějakých důvodů prostě nedopadli dobře, to je peklo, o tom teď není řeč, a protože tam žádný společenství moc nemáme. A pak jsme to my, tady na zemi. Říká se tedy církev vítězná, ty svatí, církev bojující, to jsme my tady na zemi, a církev trpící, to je ta očišťující se, aby mohla být jednou vítězná. Tak a já právě ten náš vztah k svatým, můžeme mít vztah hezký, že jo, to je jasný, to třeba, že se za nás oni přimlouvají, že oni nám tam z hůry jako pomáhají. Znáte to třeba, když ztratíte klíče, tak svatý Antoníček je výborný na to, když se něco někde ztratí a podobně. No a pak je to taky, že ale i my můžeme zase mít vztah s těmi, co jsou v tom očistci, nebo co prostě my nevíme, jestli jsou v nebi nebo v očistci, ale prostě jsou to naši blízcí, který jsme tady nějak znali. Tak já třeba teď jsem měl tu paní, tu babičku, prababičku, kterou sice jsem tady nějak neznal, ale byla mi blízká. A já prostě tomu věřím, a to je to, co vlastně sdílím s váma, já tomu věřím, že k ní vlastně vztah mám. Já jsem se za ní modlil, já jsem za ní měl mít tu zádušní mši svatou, já mám jakoby pocit, že k ní mám nějak blízko, třeba tím, že byla skautka, jsem se pak dozvěděl, já jsem taky skaut, že jo. A takže já touhle s tím zážitečkem, tím, že prostě vidím fotku člověka, za kterého mám mít zádušní mši a najednou ten člověk mi je prostě blízký, srdcem blízký. Jo, Malý princ, že tam říká správně vidíme jen srdcem a my někdy ty věci s očima nebo ušima nevidíme, neslyšíme a přitom vlastně nějak slyšíme a nějak vidíme. A tohle si myslím, že se právě vztahuje i na tyhle situace, kdy nám někdo odejde a přesto s ním můžeme mít i nadále vztah. A to není nějaký šarlatánství, to není nějaký čarování, to není nějaký vyvolávání duchů. To je prostě regulární vztah s těmi, kteří už prošli branou smrti, jsou na tom druhém břehu, ale my můžeme mít vztah lásky, vděčnosti, přátelství a i navzájem si můžeme různě pomáhat. Jako svatí můžou pomáhat nám, my zase můžeme pomáhat těm,
co jsou třeba v očistci, modlitba. Teď proč myslíte, že zapalujeme svíčky na hřbitově, že jo? Prostě zapalujeme svíčky, protože se tam chceme pomodlit, chceme vyprosit jim nějakou úlevu, nebo chceme prostě nějak za ně poprosit dobrého Boha, anebo ty svaté. Takže to jsem chtěl tuhle situaci jako využít tomu a taky jakoby opravdu tak jako se podělit o tu radost z toho, že je to vlastně něco krásného. Že já se můžu těšit na to, že se jednou potkám se spoustou lidí, který teďka tady na zemi už nepotkám, ale já se s nima jednou potkám, já tomu věřím a já se na to těším a věřím, že i po té smrti budeme mít tu kapacitu jako nějakou mentální, sociální, výrazně větší, takže jako si teďka nedovedem představit, že si s někým tady budu povídat nebo s tisíce lidma, že si budu povídat a tam to pak nějak jako půjde, protože Pán Bůh taky si umí s náma se všema kamarádit osobně a není to, že se rozkrájí na tisíc kousků, ale že prostě tam to je ještě nějak takový trochu vyšší level, který ho budeme jednou účastnit. Takže já myslím, že to dneska stačí. Zrekapituluju to, co jsem chtěl jako se o to podělit, že opravdu smrt není taková dáma, která nade vším vládne a všechno pohltí a oddělí. Ne, ne, vůbec to tak není. Naopak smrt je, jak svatý František říkal, to je sestra smrt, která mě obejme a uvede mě do života s velkým ž. Nebo osvobodí mě od té porušené přirozenosti a uvede mě k Bohu. Takže tím neglorifikuju smrt, ale chci říct, že smrt je prostě jakási hranice, která není neprodyšná. A že tam můžeme mít ten vztah společenství svatých, že můžeme se za sebe vzájemně pomáhat si obou straně různě doprovázet se. Poslední, co bych ještě k tomu chtěl dodat, je, že byl pro mě strašně hezký a milý a takový, řekl bych, jo, to mi sedí tohle, že přestože většina té rodiny, téhle babičky, nebyla nějak jako kostelová, křesťanská nebo něco, tak já mám pocit, že jsme se docela shodli. Že i když jsme tam neříkali žádný super teologický řeči, ani to nebylo nějak jako super nábožný nebo zbožný, tak vlastně ta podstata nám byla společná. A tohle mi taky přijde krásný, že právě v těch situacích, kdy nám někdo odchází nebo naopak přichází, rodí se a tak, takže to jsou situace, kde nepotřebujeme nějaký moc velký náboženský nebo teologický diskuze, že to vlastně v srdci člověka někde je, že my to vlastně nějak víme a že jenom jde o to, jak se to pojmenuje nebo jak se o tom baví. Tak to jsem chtěl ještě říct, že opravdu je možné i s lidmi třeba s jiným názorem na život, s jinýma zkušenostma se životem, s jinýma názorovýma spektrem se jako potkat. Že ta lidská přirozenost je pořád jedna a my ji pouze popisujeme z různých stran. Tak, mějte se hezky, naschle.